Jaj, zkusí nahrávání. To příště, to už nemá smysl. A v půlce. To už nezveřejníš, ne? Co jsme zveřejnili to? Jako kdyby ty taktiky z toho. No, to je jedno. Onyxia. Byl pomeranč, aby šel rovně. Byl pomeranč. Ne, něco přes neaktivní. Teraz ho otočíme na pomaranče. Když jsem říkal, byl pomeranč. Vy teďka otačíte na neaktivní, to nedělejte. 30, no, tak jiná cesta nebyla. Pozor, čárky, čárky. Bylo. Jděte na lepku. Tam tečka. Pořád pomeranč. To je druhá sparka, ty vole. Vzadu máme aktivní. No tak ho vyrovnáme. Tak ještě je čas. Pomeranč, pomeranč. Přetečí. Beru hvězdu. Teďka nebudu. Jezu. Ne, to je pozdě. To fuck? Pojď To tak jde já. do lávy brutálně jako. Bacha. Tečky. Dobré, vyšla to. Jdou všichni jedničky, mají procent boty, 20. Ale ta spárka jde pomalu jak cip. Já se nedoužíval. Další spárka. Pomeranč. Oni to přetáčí, vole. Proč Jo, oni to neumí. Proč nešli rovně? Oni tam měli prostě celý průchod na rovně, oni to přetočili na neaktivní, pak to... Pomeranč má 10, takže točíme pomeranče, no. Ne, další spárka. Hilkora. Co je, kdy tam bylo, Já ani nedošáhnu. Dobrý, já se oni dám neprošli, jak to? Teď už má 10. Aha, Žádný Pčko. zaromatit ty boty. Jenom. Ty maliady. Točíme. Úplně Dobíte ty malé ady, jinak to vajpne. Dobíte to. Hilkor. Ty fragmenty zabíjejte. Jo, Oni když se nezabijou, tak vyvajpujou. To do pohody. Pozor. Tečky, tečky. Dojku, Pčka jdu přes vás. Lepka. kora, healuj. Počkej, ty boty musí jít na kolik jako procent, aby To je už spadl? snad. Tam se za chvíli zbíhat, jo. On Na vajpne. sebe, na sebe. Na sebe. Je prča, já tu popnu rezisty a mě nic nezabije. Mě ty rezisty vydrží celou tu fázi. Tu 80% redukcí, ten boss mi nedá vůbec nic. Tak na Šanovsko Krasa. vyvajpujeme a tu nie. No, na dvou bosech, co jsou tady na Vole. Tak tohle, jestli je natáčení, tak to je luxusní půl. Nebylo. To lebo točí a profity. Bylo to natačené, ale asi od 80%. No, jo, takže. Hej, já vás zabiju, pláťáky. Ty vole, zase To perfekt spadlo postiženci. play do ruky. Stechněte. Jsem Jej, věděl, že mám vzít tam fého, tyjo. Chor zase padl. Fakt. Furt. Konečně. Další plate. Ty vole, další plate? CG. Ty vrsty mám, tak jestli je chceš. Disney. Já chci taky něco. Jirko, s tou nehraju. Já to nechci. Prý Jirko, já s tebou nehraju. Jirka ani jedna nechce. Jirko, já s tebou nehraju. 20, Ne, mám 20. Jsou tam kovací, takže 20. Ok, smrdí nemají kombat. Ne, do pešky. Ne, Denčí. No, ale jsem tady jediný tank, tak jak jsem to. Přeskoušel reakci.
Já mi to experta, já mu to vezmu. Jsme mohli vipenout, ježišmarja, kombat vůbec. Vychovaný vychovanýho palotka. Nikdo teda?